Jo. Takže dámy a pánové, máme tady připravený rozhovor s členem vítězného týmu Vikinge Creek a je to samotný Marksman Hiro, který svými výkony hodně uh, pomohl svému týmu k vítězství nad Inside Games 2.0 a bylo to pro ně hodně důležité, takže už si ho asi můžeme ukázat. Hiro, já tě zdravím a gratuluju k vítězství. Uh, čau, čau. <laughs> Co říkáš na tenhle ten zápas? Byl pro vás klíčový. Pokud byste prohráli, tak byste si to zkomplikovali. Takže jak se ti hrálo piky celkem byli dost dobrý Kajza a potom tristana. No tak v našem plánu bylo všechny hry. Protože chceme se dostat do buď do třetího, nebo druhého místa. Protože kdybychom jsme postupovali do čtvrtého, což. Kdybychom šli do toho čtvrtého, tak bychom asi matchovali e-subu, což my nechceme. To nechce nikdo, A vidím to tak, že v playoffsu víme AS Trenčín na status ještě, takže to bych, bych si zahrál proti AS Trenčín na statusu v semifinále, než proti e A pro piky. Povídej. Mám pokračovat? Ano, ano. No. Pikovali jsme na Kaizu, Tristánu, prostě obě dvě hry jsme pikovali ligy Team Comp, a no, prostě a, české, české týmy neví, jak proti tomu hrát, tak prostě pokročujeme. Ale <hým> máme a, u sebe i další strategie, který chceme ukázat, až připa, <hým> třeba až se dostaneme na do Rozumím. Samozřejmě, každý si chce zahrát tady za mými zády a ty jsi měl možnost si zahrát před rokem. Jak vzpomínáš na to finále a pokud se nepletu, tak máš na sobě právě dres ještě jejich status. Přesně tak. <laughs> <A, jasný. laughs> uh, Vzpomínám na to velice dobře, byla to dobrá atmosféra. Jenom to byl můj uh, first time, když jsem byl na lance, mm -hmm. byl jsem hrozně vystresovaný. A uh, v té době jsem nebyl tak dobrý, jako, jako teď jsem. To jako bych pravdu řekl. Jasně, jasně. Máme tě dokonce uh, i v intro, tady jestli tady si slyším. Se... <laughs> no porčo? Pokračuj. Jo, že, že bych řekl, že jsem se za ten rok docela zlepšil, dokážu odkolovat a, a mechanicky jsem se taky zlepšil. Mm -hmm, super, to, tady bych se zastavil jenom na chvilku. Ty jsi vlastně měl nějaký angažmá v zahraničí, tak kdybys mohl krátce zhrnout, kde jsi hrál za, to, za co a jak se ti dařilo? Um, hrál jsem asi hral jsem dva splety uh, v druhé německé divizi, mm -hmm. za první za DC DCT Gaming Stars a pak um, druhý tým za Everzity. Um, Prostě jsem chtěl na, nabrat um, zahraniční zkušenosti a prostě jsem si teďka řekl, když mám teďka poslední rok, uh, že mám maturitu, uh -huh. takže že si zahraju prostě Českou ligu. Zkusím uh -huh. to znovu, protože uh, Světlavy byly pro mě dobrým zážitkem. Tak uh, to nás. Velice těší. Jenom v rychlosti. Máme tady pikantní vlastně aktuální zprávu. Dneska už na topu za vás nastoupil Adis. Jak teda tým ovlivnil Vondro, který přestupuje právě do Inae, který se s vámi utkají příští týden. Přece jenom to bude celkem bratrovražedný souboj pro něj. Takže jak vás to ovlivnilo, jestli jste to čekali a co čekáte od duelu s Inae, kde právě Vondro bude proti vám na topu? No, bude to, bude to hodně um, rádní zápas a hodně se na něj těším. Hlavně, když si zahru proti mým ex v E-Rivals, Jackilovi, Jacobovi a, a ex který hrál za, Viking Vikingy Creek, Ondrovi. Uh, hrozně, hrozně, moc se na to těším. A určitě se na ně připravíme a snad, snad, to bude unikátní duel. Super. Pecká hero, tak uh, já ti ještě jednou gratuluju k výhře, uh, držím vám palce do příštího týdne, pokud bys chtěl pozdravit fanoušky, sponzory nebo kohokoliv, máš teď prostor. Uh, díky, že nám fandíte a uh, doufáme, že se dostaneme světav a tam taky uh, ukážeme, co, co v nás je a, a tak. Super, tak jo, tak to byl Hero, měj se kamaráde a vy dámy a pánové, teď už můžete samozřejmě se těšit na ten dvojzápas prvního fotbalového týmu v naší Master slize. Slovenský AS Trenčín bude hrát opravdu ohodně proti Extatusu, je v sázce postupová matematika a vy všechno můžete sledovat díky naší LOL eSport skupině uh, LOL eSport a našemu produkčnímu Krevcovi, který si pro vás uh, připravil ten uh, foldy sheet, nebo jak se to přesně jmenuje, kde jsou vlastně ty všechny možné varianty. Takže se určitě podívejte na naši facebookovou skupinu a za malý okamžik už tedy velice očekávaný duel, kde půjde o všechno. AS Trenčín proti Exatus. Díky, že jste s námi. Krásné odpoledne z Svitavské fabriky, kde kromě toho, že dneska vysíláme, připravujeme i nějaký ty bomby, jak už to tady týznul v takže určitě se máte na co těšit. Za 14 dní tady za mými zády Hitpoint Legends, lupený VIP před prodej SMS CZ. Určitě se přidávejte na událost a sdílejte, tohle bude velký, tohle bude vrchol e-sport scény jarní sezóny. Takže zatím se mějte a uvidíme se v duelu BO3 a Strenčín proti Status.